všichni, já vás vítám u prvního dílu ze série recenzí na kosmetiku e-style. Kosmetika e-style je nová česká značka a můj salon s ní momentálně poměrně úzce spolupracuje a je to teda z toho důvodu, že já jsem ve svém salonu vyměnila dekorativní kosmetiku za tuhletu značku a bylo to právě proto, že tato značka je cenově hodně zajímavá a vzhledem k tomu, že já pořádám školy líčení a chtěla bych pro svoje klientky vlastně vždycky vytvořit takový balíček na míru za poměrně slušnou cenu a hlavně i slušný výkon, tak jsem se rozhodla pro tuhletu značku a myslím si, že jsem udělala velice dobře a na základě toho vám tedy chci udělat tuhletu videorecenzi. Já když jsem vlastně s touhletou značkou začala spolupracovat, tak jsem si koupila kompletní sortiment, takže opravdu to, co vám tady řeknu, všechno jsou to moje subjektivní názory, nepodplácel mě vůbec nikdo, veškerý vlastně ten sortiment jsem si zakoupila sama. Dnešní díl bude o monostínech, se kterých jsem teda opravdu hodně nadšená. Jsou tam věci, které třeba taky nejsou úplně jakoby košer, ale to se budete dozvídat postupně v dalších těchto recenzích. Nicméně hnedka vlastně z kraje začneme úplně s uchvatnýma monostínama, které jsou strašně super. Za sebe teda musím říct, že já obecně monostíny moc nevyhledávám kvůli balení, protože mi to vadí, jak se mi to všude válí, mám radši paletky, takže tímhle bych možná mohla takhle mrknout na paní Evičku z kosmetiky e-style, jestli by třeba do budoucna se nerozhodovali, že by to třeba hodili všecko do jedné palety, ale určitě samozřejmě ta značka v tom sortimentu potřebuje mít i monostíny, ale bylo by dobrý, kdyby tam třeba existoval nějaký systém, kde by si ten člověk tu paletku mohla složit. No, nicméně teda můžeme se vrhnout na to. Kosmetika e-style tedy kompletně disponuje z 10 monostíny různých odstínů. A 5 z nich je peleťových a 5 z nich je matných a můžeme se na ně hnedka vrhnit. Můžeme se tedy na ně hnedka vrhnout. První, co tady mám hnedka po ruce, tak je z těch matných stínů a je to odstín 01 White Café. Je to jakoby bílý stín, ale on není úplně tak bílý, on je takový jemně zastřený a za mě je naprosto dokonalý stín, univerzální kompletně na jakýkoliv líčení, na základ víčka a vlastně na rozjasnění pod obočím s tím, že se s ním krásně, pokud přeženete to stínování, tak se s ním dá krásně jakoby vytrácet ten tmavý stín, takže s tím uklidíte takovou tu neplechu, co jste si tam vytvořili, takže za mě úplně super. Druhý stín tady z těch tmavých stínů mám, teda z matných stínů mám 02 jeans. Krásná modrá barva, fakt nádherná, která má přesně takový odstín, jakoby opravdu ten název odpovídá, taková jakoby tmavší džínovina. Je fakt jako nádherný, pigmentace dokonalá, ostatně jako všechny ty stíny, já jsem se s ním teda ještě nelíčila. Ale určitě, až se s ním nalíčím, tak pokud mě budete sledovat, tak najdete fotku na facebookové stránce nebo na Instagramu, někde se to prostě objeví a chystám se s ním určitě brzké době nalíčit, protože ten stín je moc hezký a mě konkrétně takovýhle studený odstíny sluší. Takže to by byl další matný stín. Potom mám tady stín 03. Jmenuje se bronz, každopádně já už jsem si ho tak jako překřtila na takovou lososovou barvičku, protože mi přijde, že je spíš takový lososový. Stejně jako ten první stín, ta 01, si myslím, že je dosti univerzální. Samozřejmě nedá se s ním moc rozjasňovat pod okem, protože na to už je tmavý, on je poměrně hodně, když se podíváte, podobný jakoby tělové barvičce, ale na základ oka si myslím, že se hodí jakoby ke každému. Opět ke každému stínu, který byste s ním jakoby chtěli spojit. Takže tohle by byl takový 03 bronz. Pak je tady můj absolutně miláček, nejoblíbenější a zjistila jsem, že bez tohohle stínu já sama osobně, to můj subjektivní názor, nemůžu existovat, nemůžu žít. Já miluju prostě hnědý barvy, miluju hnědý stíny, mám jich doma milion těch stínů.
hnědých odstínů prostě podle mě není nikdy dost a já ve většině případů, když už teda používám hnědý stín, protože jsem studený typ, tak mi sluší studený odstíny hnědý. Takže tohle je vyloženě přímo taková krásná studená hnědá barva, matná, takže je to líčení vlastně ještě ve spojení s touhle 01. Tohle je naprosto pro mě nepostradatelný duo a používám ho teďka fakt jako od té doby, co tu kosmetiku máme, tak já se s ním strašně ráda líčím, takže bych řekla tak jako skoro každý den si s tím ty oči opravdu nalíčím a přijde mi, že matné stíny na oku tak jako působí tak jako luxusně, takže opravdu za mě prostě tohle je absolutně celých těch stínů můj absolutně nejoblíbenější mláček, už jenom i kvůli tomu, že se s ním můžu vlastně malovat i obočí. Takže tohle je, přejdeme teda na ten název a je to stín 04 Hot Čokolád. Krásný, nádherný. No a poslední, pátý stín z těch matných stínů je tady opět prostě klasika a je to černý stín a jsem strašně ráda, že tahle značka má černý stín a tenhle stín je černý jako úhel a byla doba, kdy bylo strašně těžké sehnat opravdu černý stín, ale tady tohle vám zaručuju, že tohle prostě to je černá jako úhel, je to 05 Midnight Black a fakt je prostě naprosto úžasný, dokonalý, každopádně vidíte to i na tom swatchi a prostě černá, co víc k tomu dodat, no, jako naprosto dokonalý kouřovky s tím, že vy ten černý stín můžete třeba použít, když si navlhčíte štěteček jako oční linku, jak na mokro, jakoby v uvozovkách tekutou, tak i na sucho, na takovou, jakoby, ne tvrdou linku, ale takovou jako jemnější rozmazanou, tak prostě naprosto dokonalý, úžasný stín. Tak tohle by bylo teda pět matných odstínů a teďka se vrhneme na ty perleťové odstíny. V základní řadě vždycky většinou bývají teda bílý stíny, stejně tak jak u těch matných, tak i ta perleťová řada má svůj světlý stín, tady ten se jmenuje 01 Moonlight. Všichni ty perleťové stíny mají nádherný lesk a tenhle ten stín stejně jako u toho prvního matného na základ, na víčko nebo na rozjasnění pod obočím. Samozřejmě u těch třpitivých stínů je super, že je můžete použít i jako rozjasňovač. Takže jako není na něm nic zvláštního, ale pigmentace je naprosto úžasná a fakt je super. Další v sérii těch třpitivých nebo perleťových stínů je tady takovýhle krásný zelený. Mně se třeba konkrétně tahle zelená fakt líbí. Já moc nemám ráda takový brčálově zelený nebo takový ty kaky barvy, ale někdo se v tom vyžívá, někdo to má rád. Já moc ne, takže já jsem ráda za to, že tohle je taková pěkná zelená, která se hodí spíš pro typy takový jakoby podzimní nebo jarní, takový teplejší prostě typy žen. A naše Eliška, jestli nás sledujete, se teďka nabarvila na zrzavo a okamžitě ten stín zkoušel, moc jí slušel, takže je fakt krásný, opět má nádherný lesk. Třetí stín z té série perleťových stínů je stín 03 Butterfly Pink. Tenhle stín je takový zvláštní, jako my nevím, jestli odpovídá až tak úplně tomu názvu, protože mně přijde, že je právě takový jako růžovo-bronzovej a že takový odlesky, že tohle je právě jeden z těch typů stínů, který prostě si dokáže hrát se světlem, že nejednou vypadá tak a na druhém světle zase vypadá jinak, protože je takový jakoby, já nevím, jak to mám říct. Jako takový metalický, mi spíš přijde, že je prostě takový jakoby metalický stín, ale určitě moc hezký a taky najde využití. Potom mám tady další stín, tenhle je teda úplně naprosto nádherný, je to krásná fialová barva. Opět bych neřekla, že to odpovídá úplně jako tomu názvu, jmenuje se to Magic Pink. Já bych spíš řekla možná Magic Violet, ale jako to je čistě jenom můj názor. Každopádně barvička je naprosto úžasná a stejně jako ten předchozí stín si dokáže hrát zase s tím světlem nesení prostě na to víčko, tak na každém světle bude vypadat jinak, ale je krásný a je takový hodně dostudená. A stejně jako všichni ostatní se budu opakovat, zase má úplně nádherný lesk.
No a poslední vlastně stín z těchto perleťových stínů si myslím, že tohle je pro mě zase taková srdcovka, hodně takový dokonalý stín a je to takový hodně, hodně temně fialový, jmenuje se Amazing Violet. A tenhle ten stín je takový jako až skoro, ne, nechci říct, že je černý, ale dá se využít na kouřovky místo černé barvy, pokud chcete takový jakoby rokovější líčení, ale v takovém jemnějším duchu, že nechcete vyložit takový ty tvrdácký černý, tak tohle se dá krásně použít na takový jakoby jemnější, rokovější kouřovky. S tím, že on je takový hodně, takový kovovej, má takový hodně kovovej nádech a strašně moc se mi líbí a s tímhletým stínem každopádně prostě chystám nějaký pěkný líčení, takže zase ho uvidíte. No, takže tohle by byly teda všechny ty monostíny od značky E-Style. Já jsem vám to tady nějakým způsobem obkecala, samozřejmě nejsou nějaký extra dobrý řečník, nicméně je důležitý, teda ne to, co říkám, ale abyste viděli, jak ty stíny vypadají, jakou mají pigmentaci, to jsem se snažila, abyste viděli pěkně, takže doufám, že to na té kameře půjde vidět. No a teďka právě ještě než vůbec s touhle recenzí skončím, tak jako třešničku na dortu bych vám chtěla ukázat ještě jeden produkt. Já jsem se k tomu teďka takhle tematicky k této značce oblíkla do růžova. Strašně se mi mimochodem líbí design tady téhleté značky. Tak jsem vám chtěla ukázat tady tuhletu cestovní sadu štětečků. Musím říct, že samozřejmě není to žádná profi řada, ale pro méně náročné zákaznice nebo holky, prostě, který jako nepotřebují velikánskou sadu štěců, ale v pohodě si vystačí s nějakým základem, tak si myslím, že na běžné líčení je to super a vykouzlíte s tím opravdu krásný luky. Ty štětečky jsou poměrně, bych řekla, kvalitní. Zkoušeli jsme všechny, nepelichají, jsou teda syntetický, ale jako jsou na to, že to tak jsou takový prostě jemňonký, takový medvídci, strašně příjemný a i na to, že to má hodně krátkou rukojeť, tak se mi s tím jako poměrně dobře líčí. Můj hodně oblíbený štěteček je štěteček na obočí, s kterým si teda já teďka skoro každý den líčím obočí. A jako moje obočí je poměrně takový kontroverznější téma, ale já se k tomu nechci nějak jako vyjadřovat. Nicméně já mám ráda i jakoby takový ostřejší štětce, s kterýma si krásně jako to obočí vykreslím a který mi udělá fakt jakoby tvrdou hranu. Potom je tady štěteček na ty obyčejný, ale jako využití své určitě najde na detaily. Já moc štětce na rty nepoužívám, ale používám je, když líčím klientky samozřejmě, tak je používám. Takže taková jako univerzální velikost, dá se s nima na... I když někdo, kdo má třeba hodně velký rty, tak by možná měl problém, ale na takový ten klasický standard se dá krásně využít. Potom je tady vlastně štěteček v sadě na konturování oka tmavým očním stínem a pak je tady takový větší štěteček, který se dá použít jak na blendění, tak i na nanášení základního stínu na celé pohyblivé víčko. No a pak jsou tady dva, které by měly být jakoby určené, jeden na tvářenku, jeden na pudr. Proti gustu žádný vyšputát, samozřejmě člověk to může zkusit, na mě si myslím, že jsou takový jako hodně malinký, ale v té největší nouzi si myslím, že by se s tím jako přepudrovat dalo, každopádně na pudr bych asi si volila jiný štěteček, ale tyhle ty dva by se právě daly využít buď na tvářenku, nebo na bronzer, nebo třeba na rozjasňovač. Takže takhle by to byla tahle cestovní sadička, takže za mě taky, jak říkám, pokud je někdo nenáročný a takhle by si prostě vystačil s touhle sadičkou, tak si myslím, že je to úplně super, takže za mě můžu opravdu vřele doporučit. No a tímhle bych teda už chtěla skončit tady tuhletu recenzi. V plánu mám prostě udělat recenzi na kompletní sortiment, takže dneska jsme začali teda monostínama. V příštím díle bych sem se chtěla věnovat potom dalším stínům. Máme tady ještě quattro paletky a potom ještě takový kulatý trojstíny, které jsou strašně super, ale to se dozvíte teda až potom v nějaký další recenzi. S tím, že teda já doufám, že se vám tato recenze líbila. Já jsem se snažila opravdu, abyste viděli, jak ty stíny vypadají, abyste to měli prostě kvalitně ukázaný.
No a jinak potom další informace ohledně tady těchto těch věcí určitě najdete dole v infoboxe, takže cokoliv jsem zapomněla říct, tak rozklikněte a zkuste se podívat. Mě teďka napadlo, že jsem vám možná zapomněla říct cenu těch produktů. Ceny SPF vůbec obecně jsou strašně zajímavý a strašně příjemný a myslím si, že jsou dostupný pro každýho. Takže co se týče těchto monostínů, tak ty vychází na kolem 70 korun, konkrétně matné stíny stojí 63 a perletivé stíny stojí 68 korun. Takže si myslím, že jako poměr cena kvalita absolutně bezkonkurenční. S tím, že teda dole v infoboxe najdete jak stránky webové tady téhle kosmetiky, tak najdete i e-shop, kde si můžete tady tyhle ty věci objednat. No a pro ty, co jsou tady z mýho okolí, co mě sledují a chtěli by, nebo je to nějakým způsobem zaujalo a chtěli by se podívat, tak lidi můžete navštívit náš salon, můžete si tu kosmetiku ošahat, můžete si to vyzkoušet na ruce, můžete si to vyzkoušet prostě, jak by vám to vyhovovalo a můžeme potom společně udělat objednávku, protože momentálně teďka v tuto chvíli, než se vůbec tahle kosmetika dostane do českých drogerií, tak jsme jedním z takových jakoby v uvozovkách prodejních míst. Takže jo, takže pokud by vás to teda zajímalo, tak budu ráda, když se mi ozvete, můžete se mi ozvat na Facebooku, můžete se mi ozvat na telefonním čísle třeba do salonu, to je úplně jedno. A tak já se s vámi teda loučím, těším se na příští recenzi a mějte se hezky. Ahoj!